Tady updateovali ten server nějak, takže co si teď zahrajem? Teď je to Super Spleef, Wood Pizza, takže uvidíme se tam. Tak jo, jsme tady, ale já jsem tady této hře jako nikdy nějak moc nepochopil. A takže utíkám, prostě utíkám. Jo, já už vím, co to je, já jsem to totiž hrál v jiné mapě, takže teď už vím, že to je ta stejná hra. A vlastně vy musíte rozbíjet ty bloky, je to takový Spleef. A ale ujívám hlad, když se podíváte na můj hunger bar, tak utíká a docela rychle. A vlastně vy se dojídáte tím, že ničíte ty bloky. A pokud jste od ně v nějaké vzdálenosti od všech hráčů, tak se vám to potom i nedoplňuje, nebo ty bloky nemůžete rozbíjet, něco takového. To vypadá Gonkyho skin. Gonky, si to ty? Asi spíš ne, co? Ale takový hodně podobný šílený. Nech mě, nech mě, nech mě, utíkám, utíkám. Někdo umřel už? Asi jo, co? Aha, já nemůžu utíkat, musím rozbíjet bloky, rozbíjet bloky. Rozbíjet bloky, teď už můžu utíkat. Nech mě, nech mě, nech mě, běž, běž, běž. Oni to rozbíjí tím mečem na jednu ránu, to je špatné. Tuším teda aspoň. Tak, zkusíme tady chvilku se trvat. Nech mě, běž pryč, to je jak Arctic skin, ty jo, hej, tady je prostě parodie. Tady jsou parodie. On měl taky takový koalu, nebo co to je, nebo já nevím, co to bylo. Je, počkej, nic bloky, nic bloky, nic bloky. Potřebuju se najít, napapat se. Jsem to málem skočil do díry. Tak, kdo ještě žije? Ještě tři žijeme. To vypadá dobře, to vypadá hodně dobře. Akorát já teda neumím jakoby je podkopávat, protože takový jako. A! Jak to, že ho tam ne to nezhodilo? Čekaj, já si ho nadběhnu, on běhá tak dokola. By mohl být snadný terč. A tam někdo střílí i lukem, jo. Tak to ne. Počkej, dívej, sleduj. Škoda. Prostě ta sekerka je hrozně pomalá. Jej, nevadí, no. Nevadí, tak jsme třetí, tak to je taky dobré, na rozdíl od toho, že jsem to hrál asi po druhé v životě, tady tu hru. Tady ten má ty dobrou taktiku, no, ale to bude trvat hrozně dlouho ta hra. Jsem se chtěl teda dokoukat, ale jestli on tady po něm bude střílet. No, hele, akce, pojď, akce. Rozbíj ho, rozbíj ho. Já faním tady Artixovi. Koale. Ty jo, teď máme spadlo, viděli jste to? Ale vypadá, kdybych měl nějaký cheaty, že vylez po tom bloku, aspoň se mi to tak zdálo teda. Takže jsem zvědav, hele. Ty jo. Dobře von, dobře von. Pokud nejsi cheater, jinak tě nemám rád. Protože je po poslední době se tady objevuje fakt hodně cheaterů a to, no. A prostě občas se to stane, že se tady nějaký objeví a oni stejně jsou potom reportovaní, oni je natočí, vyscreenují a všechno, takže ono se tady docela rychle redukuje. Vím, že tady jsou nějak, že prostě reportují hned nebo něco takového. Tak jo, tak uvidíme se na další hře a to bude Milk the Cow. Tak jo, právě jsme se připojili do hry a cílem této hry je, tady tu je nějaká naštvaná kráva, ještě jsou tady tuším nějaký normální krávy. A cílem je vypít co nejvíc mlík, jakoby u nich tady. Takže já vlastně musím být u nich a pít pořád to mlíko, jakoby furt je dojit a pít to mlíko a vlastně kolik vypijeme mlék, tak tolik máme jakoby bodu. Já jsem ani nevěděl, že tady je double jump, což se hodí vědět jako. Počkej, teď tady ty krávy. Jo, vidíte, že teďka vlastně pijem jedno za druhým. Že těm krávám nedáme ani pokoj. A držíme se mezi prvníma dvěma. Pí, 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 pí. Rychle, rychle, rychle. Počkej, mám tě. Jest, mám 13, ale jsem první. Jsem první, počkej, kde je kráva, kde je kráva? Počkej mi krávu. Ne, já jsem druhý. To není fér. Kdyby mi ta kráva nezmizla, tak to mám. A tady obilí. Farma na obilí. Kde to pokázat nejde. Tak jo. Takže další hra je Bacon Brawl. Netuším, co to má, co to je za hru, ale uvidíme se při ní. Jo, to je tato hra, já už vím. Toto je takový ostrůvek z prasátky, kde musíte všechny ostatní zhodit do lávy nebo prostě nějak zabít. A je to docela masakrózní, protože je tady opravdu někdy. Jo, vidíte, teď jsem jednoho zhodil. Doufám, že jsem to byl já. Jo, ten taky spadl. Nesmím se pohybovat kolem tady těch lávových jezírek, protože to je velmi nebezpečné. A hlavně skákat, to je důležitý. A tady někdo háže i nějaký. Sakra, co to je?
To jsou hajdáci, takový cheaty, ne, úplně jako. Mě tam někdo pozvozuje pozdě, no. Nevadí, nevadí. Okej. Jo, tady jsou prostě i nějaký... Co on to má? Má nějaký házecí šunky, to znamená, že malý prasátka mají házecí šunky, které explodují, což je dobrá věc, to bych chtěl někdy mít. Akorát to je hra na dlouho, takže já to asi přeskočím. Nebo uvidím, jestli vám to třeba nezrychlím jenom. No, tak nakonec to tak dlouhý nebylo. Každopádně teďka si zahrajeme hru, která se jmenuje One is the Cure. Tuším, že to je střílení. Střílení ostatních, když máte jenom jeden šíp a za každý kill dostáváte další šíp, takže uvidíme za několik sekund. Tak jo, jsme tady a je to přesně to, co si myslím, teda doufám. Jo, a že právě máte šíp. Au, ty jo, já jsem si chtěl přebít, hele, dívej. Mrsk. A mrsk, trefa, zabil jsem čítra, haha. To už je teda svek. Teď jsem ho netrefil, takže teď už mám jenom sekirku a já jsem se zabil spíš. Kde máme nějakého hajdaláka? Mrsk, ty ve, on fakt jako skočil, tak. Umři, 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 umři. Cože? Co to je za hackery? Jsou hacky. Dobře, ne? Dobře, já. Umři. Jsem se mnou netrefil ani jednou, ty vole. Yes, mám kill. Hele, koukej. Škoda. Já jsem se, že ho trefím. A tady furt mě řeve nějaký větr, nebo co to je? Koukej, hele. Plesk. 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 Škoda. Ty jsi neviděl ani... Aj, co to má za to? Začít... Co? Co to tam bylo? Mrsk. Zabij se. Umři, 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 umři. Já se tady nemůžu trefit. Teď umřu, teď umřu, teď umřu. Sakra. Ale nevadí, jsme asi čtvrtí nebo kolikátí. Takže šup. Škoda. Nevadí, počkej, půjdeme tady za něma. Aha, už jsem tě viděl, ale pozdě. Co? Teď jsem mu uskočil. To jsou prostě internetové blbosti, které vás jenom štvou. No. Zomri. Kde je někdo? Pojďte sem. Šup, výborně. Škoda vedle. Jak mě... Jo, takhle, lukem, já jsem si říkal. What? Jsem ani nepostřelil, kde tam někdo byl. Ale dobře. Tak jo, kdo vyhrál? Dobře on, dobře on. Tady se tuším hraje na 20 kilů, takže... Tak jo, uvidíme se u další hry. Tak jo, toto je hra, která se jmenuje Turf Wars. Pokud se to tak čte, pokud ne, tak sorry, ale to slovo netuším, jak můžeš se vyslovovat. Každopádně jde tady o to, že máme takhle dva týmy, dvě poloviny jako hřiště a staví se tady barikády. My se tady postavíme barikády a potom z těch barikád nebo za něma střílíme a musíme takhle jakoby zabít všechny ostatní z toho dalšího týmu, nebo ne zabít, ale za každý zabití vlastně my dostáváme jakoby část toho území, nějakou třeba tady jeden blok jakoby dostaneme navíc, takhle o jednu řadu. A jakmile budeme mít celý to území, tak jsme vyhráli, takže dívejte teďka, a teď je vlastně build time a teď bude až combat time, tam to vidíte vpravo v té cedulce. A hele, dívej, třísko. Bum, doufám, že mi to půjde, že mi teďka, já mám občas třeba problém, ano, že se mi to takhle lagne. Nebo že se mi to občas internetově laguje, a to je prostě jenom tady na té hře, jenom tady na tom serveru. Jo, vidíte, že třeba teď ten šíp ani nevyletěl, což je takový docela blbý. Ale tak snažím se aspoň trochu, abych přispěl. Hele, hop. Jo, já jsem třeba uskočil pak, až ten šíp letěl, no tak. OK, beru to jako, že jsou to prostě lagy a že s tím nic neudělám.
protože s tím fakt nic neudělám. Hele, počkej,